My se učíme přesouvat se od středu s tím, že vlastně jak sem dojdu, tak vyskakuju. A to mi ten pohyb plynule mě umožňuje vyskočit vejš. Protože nikdy, když dostávám na místě, nikdy se nedostanu tak vysoko. Dobře, ale to ještě není ten důvod. Kdo ví, proč jsem odstupoval daleko od sítě? Abys tam vešla druhá. Co? Abys tam vešla ta druhá. Já nevím, abys tam vešla ta druhá, no. Tahle? Ta se tam vede určitě. Ale já tady nejsem sám. Já tady někoho mám. No, abych nezašloupal spoluhráče. Proto, stůj. Proto, jo, já když takhle, tak máme krok. Odstupujeme, jdeme spolu.